Ahojky, nosítko Fly Tie Baby Size, vhodné od narození do zhruba roka. Je to tedy celovázací, takže uvazuji i bederní pás. Opravdu si pohlídejte, abyste se ho dotáhli na fest, aby se vám nepovoloval. Mám připraveno, nemusím jim čo, počkej pitulko, zkus mě. A jo, prosím. A jo. Tak, maminčo, pěkně podsadíme rovnou na sebe. Hej. Tak, zkontrolujeme, jestli máme krásně podsazeno. Tak, natáhnu zádovku. Předávám si teda vázací popruhy, takhle hop. Druhej. Tak. Já to mám díla. Já mám díl. Chytím, přitáhnu se hezky mimčo k sobě, teď už ho můžu pustit, jo? Pracuji s popruhem a celou dobu je mám napnutý, nepovoluji. Překřížím na zádech. Tak. Hezky. Zase dvě možnosti. Pod nožičkama. Já to takhle vážu, ty novorozence pod nožičkama. Někdo to váže přes prdelku. Takhle je to teda pod nožičkou a dozadu, jo. Ještě vám teda ukážu to roztažení. Jeden si zafixuju, aby se mi nehejbal pěkně mezi nohama. Tak, s druhým pracuju, roztáhnu hezky a vedu ho teda tady bokem přes tělíčko. Děkuju, Peťo. Tak. Tady kolínko a vedeme dolů pod nožičku. Nejde. Nejde. Tak prohodíme popruhy. Tenhle, co jsme teď udělali, si zafixuju, aby už se mi nehejbal. Tak a jdem s druhým. Tady to mám někde přetočený. Nejde to. Nejde to, aha, dobře. Pitulko, prosím tě, a mohl bys jít dolů ze záběru? Slyšíš? Tak, tady zase. Nahoru přes nožičku a dolů. Pitulko. Tak, jdu dozadu. Zadu zavážu. Pitulko. Fidela Fly Tie, celovázací. Tak, vím, co se mi zbudilo. Já jsem to měla povolený záměrně, protože spinkal. Tak, si tady dotáhnu za tou hlavičkou, aby mi to hezky drželo tu hlavičku, když se mi takhle začne zaklánět, jo? Dotáhneme. Tak, teď už mám hlavičku přichycenou a pěkně. Případně si dotáhnu i tady kapucku. Aby ta kapucka ho chytila, když tak. Jo? No, ano. Maminky, dobře, veď? Takže, to je moje šnůrka z Halenky, pardon. Takže, také to vypadá. Celovázací nosítko s roztaženýma popruhama přes zadeček. Jo. Tak. O, no, broučku. Fidela Flajte. Ahoj.